Teď to Vánoce se těším, až si v 8 večer pustím pelíšky s úplně plným břichem. Určitě na rozbalování dárků. Čas strávený s rodinou a moc toho času letos nebude, takže na to. Tyhle Vánoce se nejvíc těším na to, až budu v klidu doma. Protože pořád někde cestuju, tak se vždycky rád vracím domů. Asi se nejvíc těším na čas strávený s rodinou, jako každý rok. Tak jelikož Viktorovi už budou skoro 2 roky, tak se těším, jak bude reagovat na rozbalování dárků a samozřejmě na čas s rodinou. No, asi nemůžu říct jednu věc, protože se těším na spoustu věcí a začne to vánočníma trhama v Praze, na kterých jsem ještě nebyla. Potom ve středu jedu do Brna na zkoušku, takže se hrozně těším, až budu mít poslední zkoušku před státnicema za sebou. Potom se samozřejmě těším na vánoční cukroví a na vaječňák. A v neposlední řadě se po měsíci těším na celou svoji rodinu.